Tak tahle vesnice je nejbláznivější. Normálně tady žijou lidi, co si dávají tyhle ty obruče na ten krk. To je neuvěřitelný. Až mi z toho mrazí po zádech. A si koupím taky tenhle ten jeden a nadávu si to na ten krk. Jo, oni to tady dávají i na ty nohy. Ježišmarja. Oni tady krmí slepice. Tady vyrábějí všichni všechno. Až mě z toho mrazí. Nějaký tribe, to je mezinárodní prej. A pán tady říkal, že každý čtyři roky si to sundají a přidají si tam jeden. Šílený. Kluci to nemají, ale jenom holky.